A jedem! To je ono! Hop, hop, hop! A jo! A jedem, Oli, hop! Na křižovatce stojíme, jo? A jo! Hop, hop, hop! Stůj! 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 Adiós. A jdeme, Laila, hop, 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 hop. A hop, jdeme, hop. A jde, Oli, hop. To je ono, hop, hop, hop. A jdeme ho, jo! Woo, jo! Jo! A válí! A lev, lev! Jo! To je dobře! Hopla, hop, hop, hop! Jo! Šikovná! Hop, jedem! A pojď ho! A jdeme ho! A jdi hop! A málo! A jdi hop! A jdi hop! A jdi hop! Rrr! Adiós. A stoj.
Perfekt. Kluví teče. Packa, ukáž. Jo, dobrý. Běž volno. S Oliny taky takhle cákaly jenom ty. Jo.